Přinášíme vám pravidelný přehled vybraných událostí, které přinese měsíc listopad. Tentokrát začneme netradičně ještě jednou říjnovou akcí. Ve svátek 28. října, který tentokrát připadá na sobotu, vás zveme na vzpomínkovou akci k založení samostatného státu v roce 1918. Ta proběhne u pomníku mistra Jana Husa v Sojovické ulici za účasti starosty městské části Praha 19 Pavla Žďárského a skautů SSV. O týden později, v sobotu 4. listopadu, se můžete těšit na halloweenskou akci Kulturního a rodinného centra Cobidub. To pro vás každý rok připravuje vyřezávání dýní v centrálním parku spojené se strašidelným lampionovým průvodem lesoparkem. Akce začne ve 14 hodin. V půlce měsíce Mateřská škola Albrechtická poprvé připraví podzimní jarmark. Ten se uskuteční ve středu 15.11. od 3 do půl 6. odpoledne a také ve čtvrtek ráno. Zakoupit tu budete moci krásné výrobky dětí a vybrané peníze půjdou na školkové projekty. A listopad vyvrcholí v sobotu 25.11. hasičským plesem v Lidovém domě. Tradiční akci nejstarší kbelské organizace netřeba představovat. Těšte se na bohatou tombolu a spousta zábavy s našimi hasiči. Těšíme se na vaši návštěvu.